Lucie Běláková. Já se omlouvám, to je jako na díle, tady vždycky zdržuju a to, ale prostě to jsem musela, protože my jsme na jedné vlně tady, Jirka povídal o travě, Lucka o rajčatech, takže já si připadám jako úplně super, že to ke mně pasuje. Pak bych chtěla vybartrovat rajčata za papírovou kytku, jestli dobře, výborně, to, není problém. To je teda pro tebe, Honzo, k narození nám. Já bych to kmodl, že jo. Vzhledem k tomu, že máš velkou spotřebu kšant, tak jako ještě potom tady to. Ježiš, no to je krásný, to ti děkuji. To nemusím dávat do vás, že? Ne. To je, Lucie Běláková je pozoruhodná žena tím, že vyrábí, nevím, od které řady vidíte, že to je papírová květina. No, jako můžeš to, jako, že ono je to papírová. Neníš mi to. Tam, to je drát, tak musíš to narovnat. To jsou nádherné, dobře, papírové květiny, které vyrábíš. Jak dlouho to trvá, takováhle květina? No, vzhledem k tomu, že jste se ozvali fakt na poslední chvíli, tak jsem si makla, jako trošku jsem si zničila ruce, ale co bych pro tebe neudělala, takže tady tři dny, ale běžně jako tak třeba týden. Tohle to trvá týden? No, pro tebe tři dny, ale běžně minimálně týden a třeba i díl, jako záleží na tom, jaké typy květů tam jsou, protože všechno je to ručně dobarvované, nekupuju si barevný papír, který jenom stříhám, takže z toho důvodu vlastně se ten čas jakoby natahuje, protože ty barvy musí uschnout, pak jako to musíš vystříhat ručně, nemám na to žádné jako razící stroje, až na malinkaté výjimky, takže proto je ten čas prostě dlouhý. Krásný. A nemusíte lhát, jako 100 lidí z toho chutí, já jsem zvyklá i na to, že jako na hejty a tak jako. Ne, je to opravdu, opravdu nádherný. To děláš z čeho? Teda z papíru, to jsem pochopil, ale tam není jenom papír, to neseženeš takovýhle papír. No tam je, já vždycky říkám, že tam úplně z každého papíru, kromě toaletního, teda to jsem ještě zatím nedělala. I když ne, jednou jsem dělala houbu z toaletního papíru, ale nikam jsem ji neprodala. Ano. To jsem jenom zkoušela, ale úplně všechny možné druhy papíru vlastně začínala jsem, když jsem doma nic neměla, a tehdy to tady ještě ani nebylo takové jako speciální papíry, tak jsem začínala s tím, že jsem si stříhala třeba z časopisů nebo z novin takové ty bílé proužky, jak jsou ty okraje na těch novinách, a pak jsem to jako barvila fixama, pastelkama, nic jsem ještě neměla, nebo třeba stínama, šminkama, a zkoušela jsem to vlastně tvarovat, takže to byly, a nebo lakem na nechty, to je úplně super, taky lak na nechty. A pak jsem to tak jako zkoušela různě tvarovat, a nebo kurkuma, a ještě červená řepa, šťáva z červené řepy. Kdybyste to někdy chtěli zkusit doma, tak to je taky výborné. Ale všechno máte za, jak se to řekne slušně, za v kuchyni třeba, kde to barvím a tak. Dobře, a to už není jakoby, to, co jsi říkala, to už je nějaký jako sofistikovanější papír. Nebo aspoň kávový filtr nebo něco. Jo, no. Kávový filtry se používají? No, ty používám úplně nejčastěji. Jako samozřejmě nejlepší jsou bílé. Znáte, kdo doma kávový filtr? Jo, no, ježiš, jestli můžu, já bych chtěla poprosit nějakou spolupráci, protože na Instagramu mi chodí teďka jako spolupráce, bohužel jenom na víno. Já nevím, jestli vypadám tak zoufale, nebo jako třeba alkoholik. Tak budou, než to uděláš. Já bych uvítala třeba kávové filtry, kdyby mě oslovila nějaká, jako to byla jenom vsuvka, omlouvám se, ale ty kávové filtry, no, možná to víš, oni jsou dva druhy. Jedny jsou bílé a potom jsou takové béžové. Jo. Prostě ta barva. A já to chodím kupovat u nás jako do drogerky, normálně, jak jsou drogerie běžné, tak tam seženeš kávové filtry a vždycky u toho stojím a nemají ty bílé, nikdy, přísám bohu, neměli bílé. Tak já u toho stojím a teďka jako tak koukám na tu krabičku, kterou samozřejmě nemůžu tam rozbalit, protože bych si to pak musela koupit, a zkoumám, jak moc je to béžové, jestli je to jako světlá béžová, nebo jestli je to hodně béžová, po případě hnědá, což je úplně hrozné. A tak tam u toho vždycky stojím a ta paní prodavačka už jako, že tak jako si říká, jestli tam jako chci krást, nebo jako co tam budu dělat, jako kávový filtr. Takže tam tak stojím a ona se mnou vždycky přijde a jako chcete poradit, slečno, ještě mi tak jako slečno říká, poradit nechci, já tak jako přemýšlím, jako jestli nevíte, jak moc je to béžové, jestli je to hodně béžové, nebo prostě tak jako světla béžové. A ona, jako jak béžové? Já říkám, no tak jako, že bych potřeboval je odstín, to béžové. A ona, no jako, ale já bych vás ráda uklidnila, protože jako ta barva těch kávových filtrů vůbec nemá vliv jako potom na barvu toho nápoje, nebo jako na chuť, to jako, to se nemusíte bát. Říkám, jo, já vím, ale má to vliv na barvu mých kytek. A ta prodavačka je úplně mimo, že? Takže pak já v podstatě jenom čekám, kdykoliv zavítám do naší drogerie, kdy zavolají Chokolouška. I když potom už jsem jim to prozradila, jako co dělám, tak každý, oh, ježišmarja, to je super a to. Takže jako u nás už mě znají, ale když zavítám někde jinde, tak je vždycky jako vypadám jak idiot. No, no, my se můžeme podívat, protože ty neděláš jenom takovýhle malý drobný kytičky, ale až metrový. Jo, no. Tamhle máme figurantku, aby bylo vidět. To je normální velikost, ne, ty holky? Jo, to je slečná recepční, pěkná.
slečna recepční a slečna pěkná. A ta kytka je teda jak veliká? Ta žlutá nahoře, které se dotýká, tak to je zatím největší, kterou jsem dělala. Ta má metr v průměru. Je to teda pryskyřník a ona je docela odolná, jakože každý si myslí, že ty papírové kytky jsou jako opatrně, ale tu můžete i zmuchlat a fakt jakože vydrží. Tu můžeš taky jakože vyklepat takhle vzhůru s tonkama, jakože normálně prostě práh, tak jakože to vytřepete. Můžu to luxovat? Tady tyhle jako na nízký příkon jo, ale u těch doporučuju spíše vyklepat z toho ten prach. Ty veliké můžeš vyluxovat normálně úplně běžně v rámci příkonu. A je zajímavé, že se ptáš jako Honzo, protože mě se přísahám Bohu nejvíc ptají na údržbu těch kytek chlapy. Ani jedna žena se mě nezeptala, jakoby, jak se to udržuje. Tak to myslíš, že já si u doma uklízí? No ty jo, tak přijď k nám domů, já nevím, u nás doma uklízím, jenom já mám pocit. I když teda, ne, můj muž by se teď doma hrozně směje, tím toho zdravím. A taky půlku paneláku na doktora Martinka 12 v Ostravě Hrabovce, oni mi tam hrozně fandí. No ne, jako já to musím totiž uvést na pravou míru, protože tam je hrozný smrad občas na chodbě a oni neví, od koho to šlo, tak jako občas možná tuší, ale já totiž nebydlím ve vile, bydlím fakt v paneláku a občas ty kytky jakože musím nalakovat, tak jdu vždycky na chodbu. Vy pak takhle oni. Dívám se, jestli někdo nejde zrovna ze dveří zvyk toho, tak to tam lakuju, pak to tam dva dny smrdí, takže se omlouvám. No. A pak to takhle hezky voní. Jako to má no, ono to drží, hlavně drží to tu barvu a tak, jakoby, takže je to takový ochranný filtr vlastně na to. No a já si myslím, že to je adrenalinový sport dělat takové kytičky. Jo, to říkají můj muž, protože já se občas třeba ustřihnu si bříško prstu, protože někdy, jakoby, já se u toho dívám i na seriál, mám ráda Mentalistu a samozřejmě jakože tebe, ale tebe víc na Spotify, protože... Potom se jsi vyřízená z Mentalisty, chápu. Tak jako Simon Baker. No, takže prostě stříhám, jakože se nedívám, když třeba stříhám pampelišku, tak mám jakoby proužek papíru a mám ty nožka, tak jako stříhám a u toho se dívám. A občas jako, když má třeba já nevím, tak on jako někdy se zatvaří fakt roztomila, tak prostě si neuvěruji, že stříhám a stříhnu se jako do prstu. A to bolí? Já už jsem zvyklá, jako jo. Můj muž třeba, když to vidí, protože já vždycky udělám au, a on říká, co je? A říká, no nic, ježišmarja, tak jsem se střihla zase. A proč se stříháš? Říkám, no to já jako proč se stříhám, tak jsem se prostě stříhla, já se nestříhám ze zábavy. Tak jako občas se to stane prostě riziko povolání, no. No hele, a pro koho to děláš ty kytky, když už máš teda ostříhaný nechty, vypadáš jak ty figurky od Lady? No teď mám teda hrozné nechty, jako když jsem měla hezké nechty, ty mám hezké kytky, zase člověk nemůže mít všechno. Jo. Ale třeba tady tyhle kytky dělám pro obchodní centra, oni potřebovali nějakou jakoby fotostěnu, kde se lidi můžou vyfotit a potom to dávat třeba na Instagram a tak, takže to byl účel, na tom základě mě vlastně oslovili, protože u nás tohle nikdo zatím nedělal. A... Promiň, na Instagramu má to hodně lajků, ta kytka? Tady tadle? Ne, jakákoliv. Jo, ta tvoje. Ne, myslím... jakákoliv, kdyby se někdo vyfotil na Instagram s kytkou, jestli mu to jinak získá Instagramu sledující. Najdete jako mega kytky psáno dohromady, kdybyste se chtěli podívat, co všechno jiného umím. Já myslím, že jo, a korty luční, jako ty luční jsou strašně hodně oblíbené. Tady bychom potřebovali zvednout počet sledujících. Tak jak u koho? Potom, tady, já bych si vypůjčil jenom tak jenom vyfotím, vrátím hnedka, jenom takhle vyfotím, takhle jenom bude to. Určitě funguje. Pro vás všechno. No. Za trávu a rajčata udělám úplně cokoliv. Jako ježišmarja, ale ne, já jsem teď za jinou trávu. Byly doby, kdy měli v televizi problém, říkali, moc tam mluvíte o alkoholu. Dneska jsou rádi. Ale já trávu, já jsem neskoušela. Hele, jsem... Pojďme dál, zůstaň u té trávy, prosím tě. U pana Plojhara by se dalo jít i dál a to bych nerad. Takže to děláš třeba na modní přehlídky, nebo kam se to dá dělat všechno? Jo, dělala jsem i na jednu modní přehlídku, to bylo vlastně začátek, když jsem to začala dělat. Ano. Tak to jsem dělala. A tam měli vlastně takové velké pivoňky bílé, bylo to vlastně v bývalém odsvěceném teda kostele, tam byla ta modní přehlídka, takže to bylo takové fakt hezké prostředí. Jmenovalo se to Fashion Storm, bylo to v Opavě. A to bylo vlastně poprvé, kdy se ty kytky jakoby použily na takovou akci a mělo to fakt velký úspěch. A vlastně i na tom základě potom, že to lidi viděli, když jsem dávala fotky na Instagram, tak se mi začali ozývat lidi, jako jestli to dělám i pro někoho jiného a tak a jak. A tak se to vlastně tak jako postupně rozjíždělo. Hodné na Instagram. A tebe to napadlo jak? Jako od malička jsi z doma dělala kytičky? Vlastně tak každý, já vůbec nevím, jako mě napadají úplně nejblbší jako věci, by ti řekl můj muž. Nenapadne, proto se ptám. No ne, ono je to dlouhý příběh, protože já už třeba tyhle kytky dělám. První papírovou kytku jsem vyrobila před 7 lety.
ale to bylo fakt jako, jak když si dělají děti v družině. Jo. Moje první kytička byla, možná to znáte, origami, jak se skládají papírky origami, no. Tak ta kytička se jmenuje Kusudama. Je úplně jednoduchá, taková složená prostě jenom z jednoho čtverečku papírku a má prostě takových jakoby pět okvětních plátků. A já jsem kdysi venku našla větve, teda kdysi venku já sbírám furt větve, jestli venku potkáte holku, která má víc větví než vás, než váš pes, tak to budu určitě já. A já si ty větve vždycky aranžuju doma do vázy a jako přijde mi to takové jakože hodně smutné a to. No a tehdy jsem si říkala, že by to jako na to něco chtělo. A shodou okolností jsem viděla, teď už nevím, jestli v nějakém časopise nebo kde, právě ty kytičky, ty kusudami. A říkala jsem si, jo, tak to zkusím, udělám si nějakou větší, menší, nalepím to na tom silikonu. A tak jsem to jako zkoušela a hrozně se mi to líbilo. A říkám, že to je dobré, to jako nevypadá blbě. A potom jsem si říkala, jako, že u nás, jo, to děkuji. Ta trávy mi úplně vyskou, takže to je jedno. A tak jsem si zadala vlastně do vyhledávače světově Paper Flowers, jakože co je tak zhruba ve světě. No a tam už bylo toto, jakoby před těmi 7 lety vlastně. A když já jsem to tehdy viděla, ty obrovské kytky, ale i ty malé, ty realistické, všechno prostě z papíru, tak jsem si říkala, jakože to úplně se mi otevřel prostě nový obzor, nový svět. Totálně jsem se do toho zamilovala a v podstatě od té doby už jsem začala pracovat jenom na tom, abych se dostala na ten level, který jsem viděla. Což je samozřejmě docela těžké, protože stylem pokus omyl, tehdy tady ještě vůbec nebyly ani takové papíry, které já teďka k tomu používám. A takže no, taky musím poděkovat mému muži, protože to jako ho asi vysvětí potom. To chápu. A na poslední papírovou kytku jsem teda viděl na střelnici, stála mě 92 korun. A byla hnusnější, ale doufám. No ale dražší, než jsem se strachil. No, to je moje velká chyba, no, že mi vždycky říkají, mi se někdo ozve z Prahy a jim řeknu, co tak málo a mi to přitom jako nepřijde málo. Kolik stojí takové kytky? No tak záleží na průměru a třeba typu květu, jakoby, jo. No, tak dobře, tak. Dobře, tak. Tak takovýhle tam máme kytky, velkou červenou, levo. A kolik stojí? A tak jak dlouho se dělá? Tak ta je za 9000, ta červená, protože i airbrushem vlastně dobarvovaná. Ano. Záleží na tom, jestli je to stínované, nebo prostě jestli to není stínované, je jakoby více druhů typů. A záleží na tom, kolik toho mám. Jestli jako beru objednávky nebo neberu, potom se ozve někdo takový jako ty a tím pádem to vezmu, i když toho mám plno a jako ani bych to nezvládla, ale běžně takovou kytku třeba dneska bych ji zvládla za jeden den, když jsem ji dělala i 3 dny, jakoby, jo. Ale teď už i, protože nepoužívám žádné šablony, už to mám prostě všechno v ruce, dělám to od oka, takže už to jde jakoby mnohem rychleji. Už se mi to... Já jsem chtěla, aby si přišla ty kytku, jsem po tobě nežádal do okamžiku, než jsem věděl, že přijde Lucka, který ty kytky moc nejdou, víš, já jsem potřeba by jako... Ona mrkev, rajčata... No ale jdou rajčata, zase třeba bych dal za rajčata. Jako. Nejdou ti rajčata. Se říká, že bych si měla objednat to, dát si to na zahradu, tohle, že by mě to... Zase kdyby pršelo, no. Jenom do vázy. Jak dlouho to vydrží doma? Ty kytky? No. V podstatě díl než tvoje manželství. Já nevím teda, jestli jsi... Nebo ty ještě nejsi ženatý. Ty vlastně už nejsi ženatý a ještě nejsi ženatý. A ne, takhle, jako... Oni jsou v podstatě neví. Ne, já jinak miluju dlouhé roky, protože já jsem dělala v rádiu a vlastně jenom díky jeho rozhovorům s kapelám, které on dělal naprosto bravurně, jsem tam přežila 16 let, jakoby, jo. Že jsem četla ty perličky a pak jsem to používala. Děkuji. No ne, já jsem se chtěl právě zeptat tady furt, jako ty muži jdou zkrátka. Jak dlouho to vydrží, kdybychom to koupili? Jako Kápe. úplně takhle jako krásná. Kdy jako to musíme obnovit, třeba za 5 let, nebo... Víš, no, jako miláčku, tady máš kytku vašcí a za 5 let přijdu se znovu. Takhle, ona vydrží, nerozpadne se. Jediný problém u těch kytek je, i když jsou ručně dobarvované, že postupem času prostě blednou ty barvy. Ale jakoby přirozeně, není to nějaký brutální ten. Ale to je jediná vada, ale jinak ti vydrží prostě fakt jako do důchodu, nevím. To ona se nerozpadne. Já to totiž lepím silikonem a speciálním lepidlem, které si nechávám jakoby posílat. A vydrží ty kytky hodně, na tom možná můžu demonstrovat jeden příklad, když si můj kamarád objednal, kamarád z divadla, jakoby kytku pro svoji ženu. A mečíky, velkou kytku a já jsem mu to zabalila do celofanu a on říkal, Luci, já nemám čas, prosím tě, nech to na vratnici v divadle. Já až prostě skončím, tak si to vyzvednu. Já říkám, jo, ok, tak jo. Takže jsem to tam donesla na vratnici, říkám, prosím vás, mohl byste to tam nechat jakoby pro Vláďu? A oni, jo, jasně, není problém. No a pak mi Vláďa psala, říkala, ty jo, pan vratný to dal jako do vázy s vodou, on si myslel, že to je normálně živá kytka. Tak, ale přežilo to i v té prostě vodě, jenom to trošičku pustilo zelenou barvu vlastně do té vody, ale ty stonky vydržely, protože je to lepené tím silikonem, takže i tak jako by to vydrží. Na kdo to kupuje nejčastěji? Může, když mají problém? Ti kupují většinou velké, jakože mega pruser, mega kytka, ale že... Mega průšvih, já jsem úplně... Ne, to je v pořádku, my jsme přemýšleli, co je ten průšvih. Teď tím, jak ty jsi tak super, tak já mám pocit, že jsem doma a potom úplně to mě musíte mě korigovat. No. Kupuju i ženy. Pozdravuj svýho manžela.
On mě zabije hlavně, když přijdu domů, pane bože. Muži to teda kupou nejvíc. I ženy, ale chtějí si udělat radost, anebo třeba k narozeninám, jakože maminka kupuje pro dceru, nebo kamarádka pro kamarádku, anebo jenom tak, jakože pro radost třeba menší luční kytku, jo? Že nemusím dělat takové velké, ale aspoň pár, jakoby, nebo si vyberu, které typy těch lučních se jich líbí a že to chtějí složené jenom prostě aspoň z těch pár. To, je to fakt, jako ten záběr je velký. Svatební kytky, to funguje taky? Taky, taky nevěsty chtějí hodně, jakože oni si to pak většinou usuší, jenomže ta sušená vypadá přece jenom jako, že to takové. Takže si nechají udělat radši papírovou na věčné časy. Jo. No, tak to je krásný, jako to opravdu. A nebo zpětně, podle fotografii, taky si dělají? Taky. Oni většinou nevěsty. Před 30 řeknou... lety jsem se vdával, potřeboval bych tu kytku? Jo, to už jsem měla taky, no. Ale ne před 30 lety, ale před 5. Jo. A dělala jsem kopii podle fotek, což teda byla jedna fotka jenom z profilu, tak jsem si říkala, že Maria, co to jsou za kytky, tak jsem to jako zvětšovala, googlila a jakože, co by tam mohly být, protože chlap mi neřekl, jo, to je frézie, to je hvozdík, tady to je to, jakože neví. No, manželka měla takovou kytku, mohla bys to udělat kopii. Já říkám, tak, ale jako trefila jsem se, dopadlo to dobře. A jako jo, i podle fotek, že mi buď pošlou prostě fotku živé kytky a chtěli by prostě kopii, anebo aspoň jako, která bude hodně podobná. A, tak, jakože. A ty se dneska už živíš, jako na plný úvazek. No, já v podstatě žiju svůj sen a jenom čekám, když se probudím. Takhle, tak to je samozřejmě, jde nádherný. Já to beru jako zázrak, jako fakt, no, ale úplně brutální. Takže ty v paneláku sedíš, stříháš si tady prstičky? Já už mám teda rozjednaný ateliér, můj muž mě od toho úplně odrazuje, že jako Luci, ale nevíš, co bude a to, jako víš co, tak říkám, Ježíš Maria. Takhle, když jsem to dělala úplně, v podstatě my jsme měli televizní stolek a já jsem měla takový malý bobek a jenom na tom televizním stolku jsem měla pár drátků. Já nechápu, jak mě to mohlo napadnout, ale fakt jsem si tam sedla vždycky na bobek, oni se dívali na televizi a já jsem mu to kutila prostě něco, to, jako nerozumím tomu. Pak jsem si tak jako nenápadně přestěhovala k našemu jídelnímu stolu, no a v podstatě už 6 let jako jídelní stůl není jídelní, ale můj muž za tu dobu přibral 10 kilo, jo, takže úplně v pohodě. Ale pořád to dělám jakože doma. S láskou. Na koleně a s láskou. A co na to manžel, že doma? Jo, tak on má klid, jako může se dívat se synem na sport, že protože já sport jako... Já mám sport ráda, když ho můžu provozovat, ale jako kdy, v momentě, kdy já se mám na něho dívat, pro mě není ztracenější čas. Ježíš, kolik kytek já bych za tu dobu udělala, jo? Takže to... Já vždycky jenom... Jako, toho pojď se se mnou podívat. Říkám, no tyho, to, jako ne. To je u mě úplně studený pod na čele, totálně ztracený čas pro mě, takže jako... To... Chápu. No tak ale to je úspěšný, že tě to živí. A ty jsi přitom studovala hudebně dramatický obor? No, ale... Ty jsi mohla být herečka v Praze? Ano, to asi ne, já jsem byla úplně tupá, já jsem šla na konzervatoř. já jsem šla na konzervatoř a to se strašně omlouvám, já jsem fakt hrozně pokorný člověk. A úplně ale mě to... Ale to chce být i trošku průbojná. No to já jsem právě nebyla celý pokora je dobrý, ale jako trošku tý průbojnosti. Já jsem totiž na tu konzervatoř tehdy šla jenom proto, že jsem měla jako jedničky, jsem tam dvojku, ale trojku z matiky s odřenýma ušima. A konzervatoř byla jediná škola, kde se nedělali přijímačky z matiky. Takže já jsem, vlastně moje jediná kariéra byla, že jsem od základní školy, od první třídy chodila recitovat za školu, no. Za třídu, jak se to kdysi dělalo. A jakoby vyhrávala jsem soutěže s básničkama, Seifert a tak. A to bylo ale jediné, co jsem dělala. A potom přišla 8., 9. třída, jakože kam půjdete? A já říkám, no ty vole, to jsem úplně v prdeli. A pak jsem zjistila, Ježišmarja, pardon. Je v pořádku. Já hned plasticky vidím, jak to prožívala. Ne, to bylo fakt ale peklo pro mě. Mm. Takže jsem si proto říkala... Proto odtříhače taky. Já mu dělám kytku. To je velká. Takže jsem si říkala, jakože, co budu dělat? A pak jako mi teta řekla, no tak jako chodila si recitovat a to, tak jako nechtěla bych zkusit třeba konzervatoře. Já říkám, ježišmarja, jakože to ani omylem. No a pak jako už mi teklo do bod, říkám, no tak jako to jsem úplně v háji. A shodou okolností kousek od našeho baráku byla Lidová škola umění, kde se vyučovala dramatický obor. A já teda v panice, půl roku předtím, než měly být přijímačky, jsem se tam jakože přihlásila, což je, omlouvám se všem hercům, protože já teď vypadám jako úplná nána, že jako jsem chtěla jít studovat herectví. Houby jsem o tom věděla, nic jsem neuměla a myslela jsem si, že se dostanu prostě na konzervatoř. Hlásilo se tehdy 700 děcek skoro. Brali 12, až jsem byla, pod čarou mě vzali, ale já jsem měla takovou halus, ale takovou halus, že to jako do dneška prostě to nechápu. Takže to potěší, jo. Tak já jsem taky byla pod čarou, já jsem taky neodvolání. No, ale ty se tím živíš, že jak si úplně bezvadná. Mimochodem se mnou do ročníku chodil Ondra Veselý a Lucka Žáčková a tak. S tou jsem chodila do toho dramaťáku s Luckou Žáčkovou, ale ona byla teda o hodně lepší, proto je tam, kde je a já dělám kytky.
Není ti smutno, když děláš ty kytky, jestli nepopovídáš s lidma? Ne, proto tady tak melu, protože já jsem celý rok zavřená doma, oni čumí na ten florbal a já prostě jsem úplně jakože... A ty jsi mohla jít do Prahy třeba, že jo, tady mezi krásné... Nikdo nechtěl, co bych dělala v Praze. No, hrála. Ne, já jsem nic neuměla. To bylo 6 let. Já jsem vydržela celých 6 let na té konzervatoři, dodělala jsem to absolutoriem, ale to bylo peklo. Já jsem asi neslyšela všechno, že? Já teda nevím. Nepřistám, bohu, tak to bylo peklo. Nedodělá to každej, no. Ne, ale já jsem to dodělala jenom proto, že jsem nebulala. Nechodila jsem jako, oni chodili všichni, to Alík se jmenovala, taková hospoda u konzervatoře. A oni všichni chodili jako do Alíka a to. A já jsem chodila pocit, jenom všichni hodiny. Prostě úplně, já jsem byla vždycky taková ta poctivá, hodná, úplně blbá. A dneska dělá kytky, dobře. A, no a jinak teda manžel to celý bere, podporuje tě v tom. A ty jenom, jak dlouho máš dopředu v objednávky? Kdyby dneska člověk chtěl někdy kytku? Jo, no, teďka mám do toho června. Jako do června. Bylo. Teďka mám i do června a jako můj muž, ten jak uslyší, že třeba řeknu, no, že už jako otevřu objednávky, tak on jako... Jestli se chci úplně jako zrušit, nebo to, protože ono to docela ničí ruce. Mám fakt jako, že tu kůži mám úplně prostě sedřenou, mám mozoly i tam, v podstatě druhé klouby mi rostou z těch mozolů, od těch nůžek, jakože je to docela zapřeh, takže on mě v tom brzdí, on vždycky říkal, Luci, tyjo, ty jsi jak Ferrari, které člověk vypustí na tady české silnice, to je úplně nemyslitelné, ty se prostě zničíš a bude to úplně konec, takže on mě vždycky brzdí a jakože říká, že... Nebo když si představíš jako draka, jak chodí děti pouštět draka, tak jako by já jsem ten drak, který prostě lítá úplně nahoře. A on, jak kdybych tě dole nedržel, tyjo, tak do tebe uhodí blesk a ty budeš úplně prostě mrtvá, bude po tobě, takže jak on je tak... Jak si tak poslouchám, vůbec bych to do tebe neřekl, ale... No dobře, na půl roku, takže to mám smůlu, nebo co mám dělat? Tak asi sám si to neudělám, tu kytku, když bych chtěl objednat kytku. Mám doma mega průšvih a potřebuju kytku... Já myslím, že by si to zvládl, protože já kromě toho, že to vyrábím, tak to lidi i učím. Mívám pravidelné workshopy každý měsíc vlastně a tak. A mám s tím velký úspěch. Pozor, měla jsem na workshopu i muže a měl jednu z nejhezčích kytek. Ještě tak najdeš nějakou výjimku, který se to podaří, no ale... Ne, fakt, jako můžeme, já ti to můžu zkusit. Já jsem si tady vzala balíček poslední záchrany, kdyby náhodou teda. Jirko, jdeme jako odvážil. Ne, vůbec, jako ty ručičky jsou takhle na tady ty věci. Tohle se naučí i cvičený šimpanz, teda já bych ho to naučila. Ne, a to jsem nemyslela blbě, ježišmarja. Já jsem to právě myslela, že to úplně ultra jednoduché tady toto, fakt. Takže když to nedokážeme, tak jsme ještě větší trotlové než šimpanzi. Ale ne na to. Přesně tak, jako ty. Na to tady teď jako není úplně čas, takže možná nebude vypadat úplně takhle ta pampeliška, ale jako v podstatě ten princip... Ty jsi schopná někoho tohleto naučit, no tebe. Na šimpanze? No tebe. Já tě mám ráda tolik let, jsem si říká, jako není nic lepšího, než naučit ho. Ale jim jde ve 12 metro poslední. Za 4,5 hodiny už. Vlej, tak říká. Ne, jako fakt. 2 minuty? Tohle za 2 minuty? No, Vládně. Já... Nemáte stopky, že ne? Hele, můžeš si vybrat nůžky, jestli máš rád menší nebo větší? Přiznám se, že v nůžkách to ještě nemám úplně jako vyhodnocení. Ne, jsou lepší větší. Vždycky, větší. Na velikosti vždycky záleží. Proto jedině mega kytky a mega nůžky. Fakt. Dej sem ty největší nůžky. Je to líp. Hele, já jsem ti to tady jako předpřipravila. Máš takový cancourek. Modrou k tomu nemáš? Máš modrou košili skoro, jakože ne. No. A... Princip je takový, že stříháš jenom do půlky papírku. Ne až do konce, aby se ti to nerozsypalo. A stříháš styl hřebínek. Holky na mých workshopech vědí. Stříháš prostě takovým stylem, já ti to ukážu, takhle. Pojďte mi takhle to a dívej, tak takhle, jo? Takhle. A prostě, a to já dělám u toho mentalisty. Počkej, já už chápu, proč máš ostříhaný nechty. Do půlky nebo kam? No, tak do půlky, aby ti to drželo na konci, protože... Ne, ty to stříháš jak můj manžel. Ty to stříháš jak můj manžel, proba, on mi jednou chtěl pomoct, jakože Luci, ty máš to hodně, já ti pomůžu, já ti nastříhám tou pampeličku. On to stříhal do prčic jako 2 hodiny, jeden průšek. A tak to bys mi pomohl do hrobu, jako prostě to bys si nevydělala ani na slanou vodu. Honzo, musíš zrychlit. Jako muži mají někdy problém. Jo, a to... s tím... Ale hezky, jestli umíš říct zrychlit. No, ono je to potřeba, protože jinak je to velký špatný vždycky. Jako člověk musí mluvit, víš co, to je prostě... No ale super, ty jo, vidíš to, si lepší než šimpanz. Tak. Už teď jsme... plusu. Čas, hlas mi čas. Dobrý, ahoj! Bezva. Tak.
Tak, hele, jedeme na čas, jo? Takže to je moje speciální lepidlo. Přiměřeně, jako jenom takhle dolů. Takhle dolů, na ten, kde se ti to spojuje, na nes proužek. Tady na kraj, jo? Teďka takhle vlastně zaroluješ ten začátek. Úplně pevně. Stiskni. No, do ruky, musíš si to vzít mezi prsty, neboj se toho. To máš, tak taký... super. No, protože jsi tam tady dal toho hodně. Jako tady, kdo máš, ten jde, tady to neplatí, tady je to blbé. tady jako musíš právě, mini je líp. Helce pod šimpanzem za opice. Tak, a roluje, hej, ale jsi boží. Nechceš mi pomoct s workshopama? Mi by se zvedla ještě mnohem více, myslím si, ta návštěvnost. Tak. Myslíš, že ne? No, ale super, tyjo. My jsme si to totiž neskoušeli, jako abyste... Ne, vůbec. No, a tak, to. Doufám, že se dívá můj muž. Takhle se to dělá, takhle se to dělá. A takhle podporeš manžela. Já budu mít klíče v zamku, až se přijde. Tak se za tím dětka, když se ti tak líbí, já už to vidím. Super. No a potom vezmeš nůžky a takhle to vlastně prohneš. Ty jsi udělal poupátko. No jo, rozvíjej se, pojď. A pak to takhle jakoby přehneš nůžkama. Jenomže teď nemáme čas, to by ti muselo pevně jako uschnout. Jasně, tak mi z toho udělej. Tady jsem uschla jenom já, jakoby. Jo, to takže... pampeliška, jo? No, poupátko pampelišky. Tak mi z toho udělej, nemá, vykvětí. Jo, jako, vykvětí. Já už jsem odkvetla. Je, tak... podívejte, jak chcete. No, ne, to protože je, nemáme jej. Čas, to dneska. Kolik je to dá se tím živit, jo? Na kvěťa malinka. Jako tady tadle má samozřejmě těch cancourků víc, ale tady jako zase nemůžeš ti tyho zázraky za 2 minuty. Dívej, takhle. A pak bys tam dal ještě prostě zelený cancourek, takový ten ocasek a je to hotovo. Šimpanz. Já ti to dodělám za kulisy a můžeš to vzít ženě potom. Třeba si tě vezme až jakože. Myslím, že ne, ale každopádně děkuju. Lucie Bělaková. No dobře. Kdyby chtěl někdo kytku. Tu ne, to ode mě ne, to je od profesionálky.